A když to nedáme na X, tak co? Tak ještě jednou dokola. Ale vy jsme chtěli zelenou. No já jsem řekl, že objednám panáky dle svého usouzení. Není to Jim Beam. Na kolik? Ne. Na co, na francouzáky? Ne, sedni se. Co to je? Tulamor. Tak si můžu to nejdřív ochutnat. To je to kekel. Za takový. Je to dobrý. A proč tolik? No panáka ne. Pojďte, vole. Tak to případně Marshall, Marshall, malý To dáte holky, ne? Čau, Míro. Já to nedám na X. To je to fakt dobrý, tohle je hrozný. To je můj. Já jsem si zapomněl polské. Nesmí se tolik nahlas. Ale ty si dal dvojí, ty. Nikdo neřekl omezenýho No panáka. ale my jsme řekli jednoho panáka, když to máš panák, jeden panák a ne ty na mě. Jsi si jistá, že jenom dvojitej. To by se hrozně hezky střídáte v tom líbání, když už jste mohli, tak ty si prostě pořád do toho šla a teď jako jste to nedokázali, máte ty panáky a pak jako nemůžete a ty do toho zase jako jdeš, jako že to vypije. To se mi hrozně líbí. Se pěkně doplňujete, byste se k sobě fakt hodili. Já mám hlavně. Byste byli hrozně super lesby. Nelez. Ale že podle sásku nedáš se to asi Uvidíme někdy. Protože jste skladná, to A to panáka nevypiješ, tohle nevypiješ. Ne, to je kousek. Oni, Jestli jsi z Kyjevu, tak takovej do sebe kopneš 10 ani to nepoznáš. Jestli jsi z Kyjeva, tak hej, Roune, ty jsi... Tak pojď, Denis. i když tohle není vodka, no. Roune, tady když tak... Hej, kámo, ty se zapleješ, jo? Jo! Tak to je síla. Já to můžu. Dělej, dej to, musíš. Hej, Roune, já teď play, vole. To vidíš. Jo,